Cody Art and Production uvádí Druhá světová válka, den po dni, červen 1942, pondělí 1. června. Japonská flotila je vzdálena 1000 mil od atolu Midway. Pluje rozbouřený mořem v husté mlze a bouřkových liácích na východ k bodu, ze kterého má zahájit útok na atol. Hitler odlétá svým osobním letounem Focke-Wulf Condor z hlavního stanu u Rastenburgu ve východním Prusku do Poltavy na Ukrajině, západně od Charkova, kde se setkává s maršálem Fedorem von Bockem, velitelem armádní skupiny Jich, aby s ním prodiskutoval blížící se ofenzívu nazvanou Fallblau, obsazení Stalingradu a ropných polí na Kavkaze. Hitler se rozhodl operaci odložit, dokud nebude zlikvidován sovětský odpor v oblasti Charkova. V průběhu osobního setkání s důstojníky Hitler upozorňuje, že úspěch operace je pro boj říše s bolševiky rozhodující. Ve Francii a Nizozemsku ukládá vyhláška okupačních úřadů židům povinné nošení židovské hvězdy na oblečení. Velení SS Totenkopfbände oznamuje ve zprávě zaslané Himmlerovi, že plynem bylo ve vyhlazovacích táborech zabito již 977 tisíc židů. Ilegální noviny polského socialistického podzemního hnutí Barikáda svobody odhalují vraždění ve vyhlazovacích táborech na území Polska. Deník The Times zprávu přetiskuje pod titulkem Masakr v Polsku. 956 bombardovacích letadel RAF bombarduje v rámci náletů tisíce bombardérů průmyslovou oblast Porúří v Německu, zejména město Essen, kde se nacházejí nejvýznamnější zbrojní závody. Úterý 2. června. V Tichém oceánu se operační svazy 16 a 17 pod velením kontraadmirálů Fletchera a Spriance setkávají na pomyslném bodě štěstí. 350 mil severovýchodně od atolu Midway. Viceadmirál Fletcher přebírá velení nad oběma svazy a nařizuje přemístit se směrem na severozápad na vzdálenost 200 mil od atolu, kde chce čekat na nepřítele. Japonské odposlouchávací stanice zachycují americkou radiovou komunikaci, ale nejsou z ní schopny odhadnout americké plány ani zjistit, že operační svazy 16 a 17 jsou na cestě k Midwayi, protože ty drží naprostý rádiový klid. Američané zřizují středisko pro výcvik takzvaných code talkers, tedy kódových mluvčích, z řad amerických domorodců, zejména navašských indiánů. Ti vytvářejí v táboře Pendleton v Kalifornii kódovou řeč, která bude sloužit k předávání zpráv mezi americkými vojsky v Tichomoří a později i na dalších bojištích. Admirál Nagumo, plující k Midway, mění kurz a ze severovýchodního směru přechází na jihovýchodní kurz mířící přímo k Midway, kam směřuje od Saipanu i invazní flotila viceadmirála Kondoa. Jako preventivní opatření jsou do vzduchu vyslána průzkumná letadla, která mají pátrat po nepřátelských plavidlech. Japonci věří, že jejich vítězství je jisté. Počítají s tím, že disponují mnohem větší silou než Američané. Na jihu německo-sovětské fronty nařizuje generál Erich von Manstein umístit kolem sevastopolské pevnosti na 1000 děl. Velitel německé 11. armády doufá, že se mu podaří hrdinské město zničit masivním útokem. Středa 3. června. V severním Tichém oceánu 160 námořních mil jihozápadně od ostrova Unalska, který je součástí Aleutských ostrovů, se formuje úderná skupina vedená lehkými letadlovými loděmi Ruiro a Junio pod velením kontraadmirála Kakuji Kakuty. Ten dává ve 3 hodiny ráno povel k zahájení leteckého útoku na Dutch Harbor. Špatné počasí nahrává obráncům, ale proti obrovské japonské přesile nemají šanci. Admirál Chester Nimitz je přesvědčen, že útok na Aleuty je pouze krycí manévrem,
který má odvrátit pozornost Američanů od útoků na Midway a nařizuje sledovat oceán kolem atolu pozorovacími letouny Catalina. V 9 hodin 4 minuty hlásí pilot Charles Eaton, že spatřil dvě japonské transportní lodi. V 9.25 hlásí podporučík Joel Jack Wright, že spozoroval japonské hlavní síly. Ve skutečnosti se nejedná o hlavní japonský svaz, ale o invazní druhou flotilu viceadmirála Kondoa, jejíž součástí jsou jednotky určené k obsazení ostrovu atolu Midway pod ochranou torpédoborců kontraadmirála Reisa Tanaky. V tu samou dobu se Nagumova první útočná flotila letadlových lodí, následovaná hlavním svazem admirála Yamamoto, blíží k Midway ze severovýchodu. Z letecké základny na písčitém ostrově atolu startuje 9 bombardérů B-17 pod velením plukovníka Waltera Sweeneyho k neúspěšnému útoku na japonskou invazní druhou flotilu, nacházející se ve vzdálenosti tisíce kilometrů od atolu. Čtvrtek 4. června. Za Úsvitu je Nagumova první útočná flotila necelých 300 kilometrů od Midwaye. Před odletem letadel z Akagi upozorňuje viceadmirál Nagumo piloty. Nepřítel je demoralizovaný, ale nesmíte na to spoléhat, i tak bude bojovat. Letci odpovídají bojovým pokřikem Banzai, Banzai, Banzai. První vlna bombardérů útočí na sklady paliv a další vojenská zařízení na písčitém ostrově. Současně Nagumo vysílá průzkumná letadla, aby pátrala po amerických lodích, o kterých nemá Nagumo žádných zpráv. Jedno z průzkumných letadel z křižníku Tone startuje s půlhodinovým zpožděním. Toto zpoždění a vadná vysílačka dalšího z letadel bude mít pro Japonce tragické následky. Poručík Howard P. Eddy Jr. z průzkumné perutě VP-23 letící na létacím člunu Catalina oznamuje v 5 hodin 34 minuty, že spatřil japonské letadlové lodi. Mezitím Nagumo rozhoduje vyslat druhou vlnu bombardérů na Midway, protože při prvním náletu se nepodařilo zničit americká zařízení na ostrově ani významně poškodit letiště. Personál letadlových lodí tedy musí přezbrojit letadla, která jsou vyzbrojena torpédy a protilodními bombami pro případ objevení amerických plavidel. Po dlouhém dni, kdy útoky střídají protiútoky, jdou ke dnu japonské letadlové lodi Akagi, Kaga a Soryu. V Praze v nemocnici na Bulovce umírá na následky zranění při atentátu Reinhard Heydrich. Pátek 5. června. Admirálu Isoroku Yamamotovi se nechce věřit zprávám, které obdržel. V několika minutách ztratil 3 letadlové lodi. Jeho nechuť k viceadmirálu Nagumovi propuká naplno. Odvolává jej z velení a vysílá své zbývající síly proti Američanům. Čtvrtá japonská letadlová loď je spozorována pozorovacím letounem z Yorktownu a napadena skupinou letounů z USS Enterprise. Zatímco její letouny míří k třetímu útoku na americké letadlové lodi a znovu vážně zasahují Yorktown. Po 4 těžkých zásazích americkými bombami je Hiryu natolik poškozena, že Japonci sami potápějí, protože ji nelze zachránit. Admirál Spruance se vzdálil z dosahu japonských plavidel, aby je nevystavil dělostřelecké palbě, ale po obdržení zprávy, že japonské lodi ostřelují Midway, se vrací k ostrovu, aby útokům zabránil a zamezil případnému pokusu o vylodění. V Evropě se zatím Hitler vrací do svého hlavního stanu u Rastenburgu z krátké cesty do Finska na letiště Imola u města Imatra, kde popřál k 75. narozeninám a ke jmenování maršálem Finska
Karlu Mannerheimovi, veliteli finské armády, a setkal se rovněž s finským prezidentem Ristem Ritim. Vůdce požaduje větší spoluúčast finských vojsk na válce proti Sovětskému svazu. Sobota, 6. června. Brzy ráno japonská ponorka I-168 pod velením korvetního kapitána Jahači Tanabeho lokalizuje poškozenou americkou letadlovou loď Yorktown, chráněnou několika torpédoborci a taženou minolovkou USS Vireo. Po několika hodinách sledování na ní vystřeluje salvu torpéd, z nichž jedno potápí torpédoborec USS Hammond a další zasahuje Yorktown, který začíná pomalu klesat ke dnu. Admirál Isoroku Yamamoto se na palubě Yamata radí se svým náčelníkem štábu kontraadmirálem Matomem Ugakim o dalším postupu. Kontraadmirálu Kakujimu Kakutovi nařizuje, aby se s lehkými letadlovými loděmi Ruryo a Junyo, se kterými napadl Aleuty, i hned plavil k Midway. Nicméně ztráta celé první útočné flotily letadlových lodí admirála Nagumi a nedostatek informací o amerických silách jej nutí ukončit celou operaci. Japonský admirál nařizuje ústup a je si vědom, že japonská územní expanze skončila. Že Japonsko ztratilo mnohem víc než jen jednu bitvu, ale že možná prohrálo celou válku. Na severu na Aleutách se vyloďuje 800 japonských vojáků a obsazuje ostrov Kiska. Neděle 7. června. Za Úsvitu se potápí USS Yorktown. Americké síly ztratily jednu letadlovou loď, jeden torpédoborec, 307 mužů a přibližně 150 letadel. Japonské ztráty jsou mnohem vyšší. 4 letadlové lodě, jeden těžký křižník, 250 letadel a 3100 mužů. Ztratili také nejlepší námořní piloty, což je ztráta, kterou již nikdy nenahradí. Ztratili většinu své ofenzivní síly a utrpěli největší porážku ve 350leté historii svého válečného loďstva. Porážka vyvolává spory v jejich vládě i v nejvyšším vojenském velení. Je zesílena cenzura a přeživší nesmí o bitvě veřejně hovořit. Naopak admirál Chester Nimitz převzal v Tichomoří iniciativu a potvrdil názor, že klíčem k vítězství na mořích jsou letadlové lodě. U pobřeží Austrálie se dvě japonské ponorky I-21 a I-24 chystají k nočnímu útoku na přístav v Sydney a přístav Newcastle v Novém Jižním Walesu v ústí řeky Hunter, který je největším přístavem pro export uhlí v Austrálii. Útoky opět způsobují paniku mezi civilním obyvatelstvem. Na jihu německo-sovětské frontové linie zahajuje generál Erich von Manstein operaci Störfang, Jeseter, závěrečný útok na Sevastopol. Město brání více jak 100 000 vojáků pod velením generála Petrova, kteří jsou bombardováni letouny Luftwaffe a ostřelováni dělostřeleckou palbou. Pondělí 8. června. V severní Africe vyzývá Rommel francouzského generála Pierre Keniga ke kapitulaci Bir Hakeim. Když generál kapitulovat odmítá, posílá do útoku pěchotní 90. lehkou divizi generála Ulricha Klémana a 3 pluky průzkumných obrněných vozidel divize Pavla, aby zlomili spojenecký odpor.
Posetnění vytvářejí vojska osy několik průchodů v minových polích kolem pevnosti a obkličují ji. V tu samou dobu Rommel osobně řídí útok ze severu, zatímco letadla Štuka bombardují opevnění. Generál Koenig vydává ženistům rozkaz, aby otevřeli v minovém poli 200 metrů široký průchod, kterým by mohli obránci uniknout z pevnosti. To se sice pod německou a italskou palbou nedaří, je otevřen pouze úzký průchod, kterým se začínají v noci obránci evakuovat. Do iráckého přístavu Basra v Perském zálivu přijíždějí americké jednotky. Firma Hughes Aircraft, vlastněná multimilionářem Howardem Hughesem, zahajuje spolu s firmou Henryho Kaisera práci na prvních návrzích obřího dopravního letounu Hughes H4, největšího hydroplánu, jaký kdy byl postaven, a po mnoho let i největšího letounu na světě. Od vypuknutí války Hughes věnuje velkou pozornost návrhu velkokapacitního letounu, který by mohl dopravovat vojenské jednotky a válečný materiál po celém světě. Úterý 9. června. V Berlíně se v Hitlerově režii a pod jeho řízením koná pohřeb Reinharda Heydricha. Když symfonický orchestr hraje Siegfriedův smutečný pochod ze Soumraku bohů Richarda Wagnera, volá řečník po pomstě. Hitler nařizuje úplné zničení lidic, popravu všech mužských občanů a ženy posílá do koncentračních táborů. O několik dnů později se tento zločin bude opakovat v osadě Ležáky. Himmler oslovuje příslušníky SS a připomíná jim, že mají svaté poslání pomstit Heydrichovu smrt zničením všech nepřátel nacismu a německého národa. V Londýně generál Vladislav Sikorský, exilový předseda polské vlády, pronáší projev, ve kterém odsuzuje masové vraždění Židů. Japonsko považuje svoji filipínskou kampaň za úspěšně dokončenou. Na Filipínách zůstalo několik izolovaných ostrůvků odporu, který vedou skupiny partizánů zorganizované v horách. V severní Africe, v Libii, plánuje generál Pierre Koenig se svým štábem noční únik z obklíčené pevnosti Bir Hakeim. První opustí pevnost španělští vojáci z cizinecké legie, kteří budou krýt únik ostatních jednotek. Koenig rovněž žádá o letecké krytí letouny RAF. Zatím Rommel žádá generála polního maršála Alberta Kesslerringa o letecké útoky na nepřátelské pozice. Středa 10. června. Ráno je pevnost Bir Hakeim bombardována dvěma sty letadel Luftwaffe. V poledne nařizuje Rommel útok na sektor, bráněný jednotkami 13. smíšené brigády cizinecké legie. Zuřivý odpor spojeneckých vojáků v boji muže proti muži způsobuje v řadách vojáků osy velké ztráty. S ohledem na to Rommel dočasně zastavuje útok. Mezitím však od 2. hodiny raní opouští posádka na rozkaz generála Pierra Koeniga pevnost koridory, které v předešlých hodinách otevřeli ženisté. Němci, kteří evakuaci spozorovali, se jí pokoušejí zastavit. Koenig a přibližně 3/4 posádky pevnosti, to jest necelých 3000 mužů, uniká z obklíčení a stahuje se Gasr el Aridu, východně od Tobruku. Úspěšná evakuace je považována za úspěch, protože počet obětí bitvy u Bir Hakeim je malý. Na jihu Sovětského svazu zahajují vojska Wehrmachtu útok na levé křídlo Sovětského jihozápadního frontu. V
Československu plní jednotky SS a Schutzpolizei a příslušníci gestapa Hitlerův rozkaz a zahajují operaci ke zničení Lidic jejím obklíčením. Všichni muži od 15 let věku jsou zastřeleni, ženy transportovány do koncentračního tábora v Ravensbrücku. Děti převezeny nejprve do Prahy, poté do Lodže a nakonec budou zabity v koncentračním táboře v Chelmnu. Kromě 10, které byly vybrány k poněmčení v německých rodinách. Čtvrtek 11. června. V severní Africe zahajuje Rommel, který neví o úspěšné evakuaci posádky, další útok na pevnost Bir Hakeim. Jeho vojáci však v pevnosti nacházejí jen mrtvá těla a část vážně zraněných vojáků, kteří nemohli být evakuováni. Z pohledu britského ministerského předsedy obránci pevnosti prodloužili o 2 týdny obranu Egypta a Suezského průplavu proti ofenzívě vojsk OSI. Generál Claude Auchinleck informuje Churchilla, že britská 8. armáda ztratila do konce května na gazalské linii obrany více jak 1000 mužů a 8000 mužů bylo zajato. Naproti tomu generál Rommel po dobití Bir Hakeimu pokračuje v postupu na Tobruk a nařizuje, aby britská 8. armáda byla dále pronásledována a zničena. Poprvé vojska Afrika Korpsu použijí nový kulomet MG-42, který má kadenci až 1500 střel za minutu. Končí přípravy na operace Harpoon a Vigorous k dopravení zásob na Maltu. Z Gibraltaru vypluje 5 dopravních lodí a 1 tanker, doprovázené operačním svazem X pod velením kapitána Campbella Hardyho, krytý operačním svazem W pod velením viceadmirála Albena Curtise. Pátek 12. června. Ve Washingtonu spolu diskutují příslušníci generálního štábu o místě a způsobu ofenzívy proti Japonsku v Tichomoří. Zatímco námořnictvo dává přednost přímému útoku v centrálním Pacifiku, MacArthur je zaměřen na jeho jižní část. Zdůrazňuje, jak slíbil, dobytí Nové Gvineje a poté Filipín prostřednictvím strategie žabých skoků z ostrova na ostrov. Kongres schvaluje novelu zákona o půjčce a pronájmu, která umožňuje Sovětskému svazu užívat jeho program. Prezident Mexika generál Manuel Avila Camacho, jednající jménem mexické vlády a parlamentu, vyhlašuje válku zemím OSI a podřizuje stíhací letectvo Spojeným státům ke společné obraně vzdušného prostoru. Ve Středozemním moři vyhlašují síly OSI poplach svým leteckým jednotkám a mobilizují 2 bitevní lodi, 6 křižníků, 16 torpédoborců a 14 ponorek. Spojenecké letecké síly zahajují první operaci Halpro. Poprvé 13 bombardérů B-24 Liberator pod velením plukovníka Harryho Alversna startuje za soumraku z letiště Fejt v Egyptě a míří přes Středozemní moře k náletu na ropná pole a rafinérie nafty v rumunské Ploiești, které produkují ročně přes 1 000 000 tun pohonných hmot a které jsou hlavním zásobitelem německých ozbrojených sil. Škody způsobené rafinériím jsou nepatrné. Při zpáteční cestě 6 letadel přistává z nedostatku pohonných hmot v Iráku, 4 v Turecku a 2 v Sýrii. Jedná se o první americkou bombardovací misi nad Evropou. Sobota, 13. června. Za Úsvitu ponorka U-202 pod velením kapitán poručíka Hans-Heinze Lindnera po několikerém najetí na mělčinu vysazuje u pobřeží Spojených států blízko vesnice
Amagansett na Long Islandu ve státě New York, 8 mužů pod velením George G. Dashe, vybavených množstvím výbušnin pro teroristické akce. Člen pobřežní stráže skupinu, která se snažila maskovat jako rybáři, spozoroval a zalarmoval FBI. Dash je zatčen a jeho muži jej budou do vězení následovat. V Tichém oceánu po prozkoumání řady míst na Šalomounových ostrovech poblíž Tulagi rozhoduje hlavní štáb císařského loďstva o vybudování letiště v oblasti Lungi na severu Guadalcanalu. Viceadmirál Shigeyoshi Inoue sděluje, že místo navštíví ještě předtím, než práce započnou. V Německu schvaluje Hitler Himmlerův generální plán Východ, plán pro německé osídlení východní Evropy. Ten počítá s masovým vystěhováním obyvatelstva ze střední a východní Evropy a z Pobaltí na Sibiř po vítězném skončení války. Tím se má zajistit životní prostor pro Němce. Ve výzkumném středisku německých ozbrojených sil v Peneminde na severovýchodě Německa začínají přípravy pro výrobu prvních balistických střel A4 známých jako V2. Hitler je přesvědčen, že s novou zbraní bude mít dostatečný prostředek k protiúderu na spojence za jejich strategické bombardování Německa. První test 12,5-tunové střely končí jejím zničením při startu. Neděle 14. června. V Libyi se generál Neil Ritchie rozhodl po těžkých škodách, které německé jednotky způsobily britským tankům u Akromy 25 km od Tobruku, u britského opěrného takzvaného Knightsbridgeského postavení, kde je nyní Knightsbridgeský válečný hřbitov, že zbývající spojenecké síly stáhne z gazalské obranné linie. Vojska osy udržují svůj postup, aby se spojila se zbytkem svých vojenských jednotek, které byly dosud spojenci drženy v takzvaném velkém kotli jižně od Gazaly. Spojenci ztratili bitvu u Gazaly, jednu z nejkrvavějších v pouštní kampani. Generál Ritchie považuje za nemožné zastavit postup nepřítele a zabránit mu v úplném obklíčení města. Vrchní velitel generál Auchinleck mu sděluje, že udržení Tobruku již nepovažuje za prioritu a tak se jeho posádka opět bude muset postarat sama o sebe. Ritchie se rozhoduje k ústupu směrem na Marsa Matruh, kde hledá bezpečnější postavení pro své jednotky. Ve Spojených státech v Connecticutu předvádí zbrojovka v Bridgeportu patřící firmě General Electric první exemplář raketového protipancéřového vrhače M1 Bazooka. Vrhač, který vystřeluje střelu schopnou prorazit 20-centimetrový pancíř, vyvinul na základě požadavku plukovníka Leslieho Skinnera poručík Edward Uhl. Generál Levin Hick Campbell říká zástupcům tisku, že zbraň je stejně jednoduchá jako účinná. V jeho východním Tichomoří přijíždí do Wellingtonu, hlavního města Nového Zélandu, předsunutá skupina první divize námořní pěchoty Spojených států. Pondělí 5. června. V Libyi dosáhla obrněná divize tankové armády Afrika pobřežní silnice Via Balbia vedoucí k Tobruku. Rommel plně převzal iniciativu a zatlačuje spojence od Akromy a Al-Ademu k Sidi Rezehu. Bojuje se pouhých 35 km od města. Ve Středozemním moři jsou britské konvoje mířící z Gibraltaru a Alexandrie na Maltu napadeny italským královským loďstvem, německými rychlými čluny a italskými letouny. Dochází k prudké bitvě, které se bude říkat Bitva v půli června. Na jihu německo-sovětské fronty německá vojska udržují pod tlakem Sevastopol. Generál Erich von Manstein a jeho 11. armáda začínají mít nedostatek zásob.
V Londýně hovoří Winston Churchill o lidech z mnoha zemí, kteří bojují společně s Velkou Británií, a povzbuzuje posluchače, aby vydrželi útrapy války, dokud nebude dosaženo vítězství. Ve Washingtonu v Bílém domě probíhá slavnostní ceremoniál, při kterém Roosevelt chválí Mexiko za jeho vstup do války na straně spojenců a zdůrazňuje, že země, které podepsaly Chartu spojených národů, věří ve svobodu, což je hlavní podstatou jejich aliance. Úterý 16. června. Ve Středomoří pokračují střety italských a britských válečných lodí a útoky Italů a Němců na britský konvoj. Bitva u ostrova Pantelleria trvá více jak 10 hodin. Pouze dvě nákladní lodi z gibraltarského konvoje, z toho jedna těžce poškozená, přistávají v noci z 15. na 16. června v La Valettě. Konvoj, který vyplul z Alexandrie, je nucen kvůli těžkým útokům italských válečných lodí a letadel Osy se vrátit zpět. V protektorátu Čechy a Morava se do rukou německých orgánů dobrovolně vydává jeden z výsadkářů, Karel Čarda, který je zděšen vražděním, které v zemi páchají příslušníci gestapa a jednotky SS, a informuje německé úřady, konkrétně i SS Gruppenführera a generálporučíka policie Karla Hermana Franka, o úkrytu zbývajících parašutistů. Ti se ukrývají v kryptě pravoslavného kostela svatého Cyrila a Metoděje v Praze v Vrslově ulici. Po několika hodinách boje, v průběhu kterého bylo zabito 14 a zraněno 21 příslušníků SS, je 18. června dobojováno, když 6 výsadkářů obrátí zbraň proti sobě, zatímco Jan Kubiš umírá na následky zranění. Karel Čurda je odměněn částkou 1 000 000 říšských marek, ale po válce bude československým státním soudem odsouzen za velezradu k trestu smrti. V severní Africe se pod tlakem vojsk Osy začíná rozpadat obranný systém v oblasti Marmariky, pobřežního regionu mezi Kyrenajkou a Egyptem. Středa 17. června. Na jihu sovětsko-německé fronty je Sevastopol nepřetržitě bombardován a ostřelován ve snaze přerušit komunikační linie sovětských vojsk a zničit opevnění, která obklopují město. Jednotky generála von Manštejna vytvářejí průchod přes minová pole, která město chrání, a využívají krátery po granátech a bombách k vybudování palebných postavení. Generál Erik Hansen zasazuje těžký úder obrané pevnostní linii s pevností Maxim Gorky 1, bráněnou 30. baterií pobřežních děl. Winston Churchill odlétá z Londýna do Spojených států. Na pobřeží v zátoce Ponte Vedra u Jacksonville na Floridě se vyloďuje další německé komando složené ze 4 agentů. Německý Abwehr se pokouší získat politické, vojenské a ekonomické informace o Spojených státech. Špionážní síť Třetí říše se v zemi rozrůstá pomocí tajných spolupracovníků, kteří mají získávat informace z válečného průmyslu, výzkumu, ozbrojených sil a amerických tajných služeb. V Číně, v Chongqingu, se koná schůze Chiang Kai-shekovy vlády, na které se hodnotí možnost japonského útoku na Sovětský svaz s ohledem na informace o přepravě velkého množství císařských vojsk do Manžuska. V Biskajském zálivu útočí letouny Luftwaffe na britský torpédoborec HMS Wilkes Wan. Bombardování způsobí velké škody na kormidelním zařízení a loď se stane neovladatelnou. Čtvrtek 18. června. U Sevastopolu německé úderné oddíly generála Hansena
obsazují za pomocí plamenometů nejpevnější bod obrany Sevastopolu, pevnost Maxim Gorký 1. Na severu Sovětského svazu obyvatelé Leningradu dále trpí německým bombardováním a ostřelováním, zatímco Rudá armáda útočí na německé pozice 150 km na jihovýchod u řeky Volchov, kde se snaží vyvést z obklíčení své kolegy, kteří byli vzati do kleští mezi Novgorodem a Ljuban. Ve Spojených státech prohlašuje americký ministr války Henry L. Stimson, že po bitvě u Midwaye se japonská bojová aktivita omezila na několik malých vylodění na Aleutských ostrovech a na pokračování bombardovací kampaně proti Port Moresby na Papui Nové Gvineji. Z jeho pohledu ztratilo císařské loďstvo kapacitu k tomu, aby zaútočilo na západní pobřeží Spojených států. Generál Neil Ritchie zcela ztratil se svými vojsky v severní Africe iniciativu a není schopen protiútoku. Tlak Rommela jej nutí ustoupit ze Sidi Rezegu a El Ademu na východ a obklíčený Tobruk ponechat jeho osamoceným obráncům. Ve válce na moři pokračuje úspěšná kampaň německých ponorek vůči spojeneckým konvojům. Pátek 19. června. V Sovětském svazu havarovalo za linií fronty na sovětské straně německé letadlo. Sovětští vojáci nacházejí velké množství tajných dokumentů vztahujících se k plánu letní ofenzívy. Ty jsou okamžitě odeslány do Kremlu. Stalin však je stále přesvědčen, že německá ofenzíva bude mít za cíl Moskvu a nepřikládá dokumentům žádnou váhu. Přesvědčen o tom, že se jedná o dezinformaci německé tajné služby. K dispozici má rovněž podobné informace a varování od Britů, kteří zachytili a dešifrovali různé zprávy Wehrmachtu o významné operaci na jihu, jejímž cílem má být dobytí zbytku Ukrajiny a útok na Kavkaz, a která má začít v nejbližší době. Posily z Německa a Rumunska, které se připojují k oblehatelům Sevastopolu, dosáhly pobřeží zálivu Severnaja, odkud ostřelují sovětské pozice ve městě. Sovětští vojáci jsou nyní drceni ze dvou stran. Po několika zastávkách přilétá Winston Churchill do Spojených států. Je doprovázen svým hlavním vojenským poradcem a náčelníkem imperiálního generálního štábu, generálem Sirem Alanem Brookem a tajemníkem výboru náčelníků štábu, generálem Hastingsem Ismayem. V Číně Japonci pronikají přes provincii Yunnan. V severní Africe jsou Rommelova vojska u egyptsko-libijské hranice 40 km od města Bardia. Sobota 20. června. Spojenecká vojska bránící Tobruk věří, že Rommelova vojska ponechají město v klidu, protože budou pronásledovat britskou 8. armádu ustupující na východ. Avšak již v ranních hodinách je Tobruk těžce ostřelován. Velitel Tobruku, jihoafrický generál Henry Klopper, varuje velitelství v Káhiře, že již nebude moci dlouho odolávat tlaku vojsk osy. Americké velvyslanectví je nuceno změnit šifry, kterými komunikuje se spojeneckým vrchním velením, když zjistí, že Blanche Bergami, dceři italského velitele fašistických milicí, se dostali do rukou příslušné kódy.
Ve Spojených státech začíná druhá Washingtonská konference. Prezident Roosevelt a britský premiér Churchill se setkávají, aby prodiskutovali a dohodli strategii pro zbytek roku 1942 a rok 1943. Japonská ponorka I-26 pod velením Yokoty Minoru střílí několik granátů na maják a radiomaják na Point Estevanu na poloostrově Hezgulat na jihovýchodním pobřeží ostrova Vancouver v britské Kolumbii v Kanadě. Čankajškova vláda těžce nese britskou a americkou podporu Sovětskému svazu. Obává se, že by vlády těchto zemí mohly opomíjet situaci v Číně a frontu v Asii. Neděle 21. června. V severní Africe končí kapitulací Tobruku bitva o Gazálu. Jihoafrický generál Hendrik Klopper, velitel posádky města, je z 30 tisíc svých vojáků vzat do německého zajetí. Podplukovník Siegfried Westphal, náčelník štábu tankové armády Afrika, popisuje obrovskou kořist získanou silami osy, která obsahuje 2000 vozidel, 1000 různých zbraní, zásoby paliv, potravin a dalších potřeb. Rommel dostává blahopřejný telegram od Hitlera, který mu uděluje hodnost generála polního maršála. Rommel na ní odpovídá: můj vůdče, pokračujeme dále na Suez. Mezitím britská 8. armáda, dezorganizovaná a bez vybavení, ustupuje do Egypta. Churchill je o pádu Tobruku zpraven v průběhu jednání s Rooseveltem. Ohromen smutnou novinou říká: bojovali jsme statečně, ale štěstí nestálo na naší straně. Oba státníci se vyptávají generálu Dwighta Eisenhowera a Marka Clarka na stav příprav na operaci Torch, pochodeň, spojenecké vylodění v severní Africe. První fází této operace musí být zmaření útoku osy na ostrov Malta a vyčištění Středozemního moře od nepřátelského loďstva. V Káhiře diplomaté na britském velvyslanectví pálí tajné dokumenty, zatímco druhé novozélandské divizi je dán příkaz k přesunu ze Sýrie do Egypta. Pondělí 22. června. V severní Africe překračují síly polního maršála Romea po dobití Bardie libýsko-egyptskou hranici a směřují k Mersa Matruh, které je vzdálené méně než 300 kilometrů od Alexandrie. Ve Washingtonu nařizuje prezident Roosevelt dvěma bombardovacím perutím se základnou na Floridě a jedné, která operuje v Indii, rychlý přesun do Egypta, zatímco do Afriky odplouvá konvoj vezoucí mimo jiné 300 tanků. Současně Churchill přesunuje do Egypta 40 stíhaček Hurricane z Basry v Iráku. Japonská ponorka I-25 pod velením korvetního kapitána Meiji Tagamiho se vynořuje v ústí řeky Columbia ve státě Oregon na severozápadě Spojených států a střílí na skladiště střeliva v pevnosti Fort Stevens, aniž způsobí nějaké škody. V hlavním stanu v Rastenburgu slaví Hitler první výročí útoku na Sovětský svaz a povzbuzuje důstojníky vrchního velitelství branné moci, aby dosáhli co nejdříve cílů letní ofenzívy, pojmenované Fallblau. Musí být zničeno poslední středisko sovětského odporu na Krymu, Sevastopol. Musí být dobyt Stalingrad a ropná pole na Kavkazu a poté oblast mezi Černým a Kaspickým mořem, což umožní spojit se s Rommelovými silami postupujícími přes Blízký východ a vyhnat spojence z ropných oblastí. U
úterý 23. června. Situace spojenců v severní Africe je velice obtížná a staví je před nutnost posílit vojska v Egyptě jednotkami z Indie. Churchill se obává, že Japonci mají v úmyslu zaútočit na Indii a později se spojit se silami osy buď v Indii, nebo na Blízkém či Středním východě. Své úvahy svěřuje Rooseveltovi a zdůrazňuje, že je třeba uskutečnit operaci Torš a vyhnat Rommela z Afriky ještě před koncem roku. V Londýně zdůvodňuje náměstek ministerského předsedy Clement Attlee v Churchillově nepřítomnosti pád Tobruku členům dolní sněmovny a zdůrazňuje, že šlo o tvrdý a nečekaný úder. Mussolini, který se obává invaze spojenců do Afriky, vyzývá Hitlera, aby mu co nejdříve pomohl při invazi na Maltu. V Berlíně informuje Adolf Eichmann Himmlera o příští fázi likvidace Židů. Do Osvětimi má být v dobytčích vagónech dopraveno 40 tisíc Židů z Francie a 40 tisíc z Holandska a dalších 10 tisíc z Belgie. Současně mají být zlikvidováni všichni nemocní Židé v Polsku a s nimi i všichni duševně nemocní pacienti. V severní Africe se spojenci pokoušejí zastavit vojska osy na první obranné linii v Egyptě, táhnoucí se mezi Solumnem a Halfajským průsmykem zhruba 10 kilometrů od hranic s Libií. Středa, 24. června. V Londýně není některými poslanci přijato vysvětlení náměstka premiéra Clementa Attleeho k událostem v severní Africe. Ti zpochybňují schopnost vlády Winstona Churchilla vést válku. Věc bude diskutována po návratu premiéra z cesty do Spojených států. Generál Dwight D. Eisenhower zahajuje přípravu angloamerické invaze do severní Afriky a jako sídlo svého štábu si vybírá nejbližší bod Africe v Evropě, britskou základnu v Gibraltaru. Sněmovna reprezentantů schvaluje rozpočet na válečné výdaje v roce 1943 ve výši téměř 43 miliard dolarů. Generál Ettore Bastico, velitel sil osy v Líbii a italský generální guvernér Líbie, navštěvuje dobytí Tobruk a blízko egyptské hranice se setkává s polním maršálem Rommelem. V Egyptě prohlašuje předseda egyptské vlády Natas Pasha, že situace Egypta je po pádu Tobruku zlověstná. Indii vyhlašuje Mahatma Gandhi další kampaň nenásilného odporu proti Britům pod názvem Tichá Indie. Čtvrtek, 25. června. V severní Africe vytlačují tankové jednotky maršála Rommela Brity ze Solumu a nutí je k ústupu ve směru na Sidi Barani. Generál Claude Auchinleck přebírá osobně velení nad britskou osmou armádou a nahrazuje v jejím čele Neila Ritchieho, jak mu doporučil Churchill. Vytváří novou obranou linii u Mersa Matruh, ale aby se vyhnul útoku na své levé křídlo, jako se to stalo u Gazály, chystá se nasadit převážnou většinu svých sil až kolem El Alamein.
Na evropském bojišti dochází k dalšímu náletu tisíce bombardérů, přesně 1067 na Brémy. Ozbrojené síly Spojených států ve Velké Británii jsou podřízeny velení generála Dwighta Eisenhowera. Admirál Ernst King, vrchní velitel flotily Spojených států a náčelník námořních operací US Navy, posoudil různé návrhy na americkou ofenzívu proti Japonsku a rozhodl o zahájení operace Watchtower, strážní věž. První divize námořní pěchoty pod velením generála Alexandra Vandergrifta obsadí za podpory letadlových lodí USS Enterprise, USS Saratoga a USS Wasp ostrov Santa Cruz a odtud bude pokračovat invazí na Tulagi a Guadalcanal. Pátek 26. června. Velitel Tichomořské flotily admirál Chester Nimitz předává informaci viceadmirálu Robertu Gromlimu a ten informuje o rozhodnutí generála Vandergrifta, který je v Aucklandu na Novém Zélandu. Mezitím generál MacArthur protestuje proti rozhodnutí s tím, že oblast spadá pod jeho velení a prioritou je vyhnat Japonce z Rabaulu na Nové Británii. V severní Africe vojska OSI dosáhla jihovýchodního okraje Mersamatruh, kde dochází ke střetu s vojsky spojenců. Jednotky německé a italské armády jsou jen 280 kilometrů od Alexandrie a Rommel zahajuje operaci Aida. Chce co nejdříve dosáhnout Suezského průplavu, ale jeho muži jsou po mnoha týdnech bojů v poušti vyčerpáni a mají nedostatek zásob. V Londýně rozhlas vysílá zprávu z Polska, že od začátku nacistické invaze bylo zabito 750 000 Židů. V Rastenburgu ve svém hlavním stanu vyznamenává Hitler velitele 3. divize zbraní SS Totenkopf Obergruppenführera Theodora Eicheho dubovými ratolestmi k jeho rytířskému kříži za mimořádnou odvahu při znovudobytí Charkova a Demianské kapři. Eiche byl již několikrát vyznamenán, zejména za svůj podíl na budování koncentračních táborů. Sobota, 27. června. Generál Claude Auchinleck se pokouší zastavit Rommelova vojska u Mersamatruh a Fuky. Nařizuje evakuaci britských úřadů z Alexandrie a přesun tisíců vojáků k opevněním u malé železniční stanice El Alamein na pobřeží Středozemního moře. Od mořského pobřeží přes hřeben Ruvejsat až ke katarské proláklině se táhne řetěz opevnění, překážek z ostatého drátu a minových polí, který má zajistit několikaliniovou obranu Alexandrie a Káhiry. Ve Spojených státech tisk spekuluje o tom, že Velká Británie přijde o námořní a leteckou základnu v Alexandrii a tím i o kontrolu nad Suezským průplavem. Potom bude muset opustit Středozemní moře, zdůrazňuje tisk. Tím bude blokována i zásobovací cesta vedoucí přes Blízký východ do Sovětského svazu. Členové německých špionážních a záškodnických skupin, které se vylodily ve státě New York a na Floridě, stojí před válečným soudem, který je odsuzuje k trestům smrti či doživotnímu vězení.
Východní Čína je okupována Japonci, kteří si tak zajišťují, že její letiště nebudou moci být použity pro spojenecký útok na Japonsko. Neděle, 28. června. Na jižním sektoru Německo-sovětské fronty je zahájena operace Fallblau, postup na ropná pole na Kavkazu, který má zadusit sovětskou válečnou ekonomiku. Vůdce nedočkavý zaútočit ignoruje rady některých svých generálů, kteří se domnívají, že boj se rozšíří na příliš velké území, které nebude Třetí říše schopna vojensky kontrolovat. Armádní skupina Jich pod velením polního maršála Fedora von Bocka začíná ofenzívu na východ v oblasti Kursku směrem na Voroněž a řeku Don. Více na jihu začínají německé jednotky postupovat na Stalingrad. Současně mají z Doněcké pánve postupovat na jih a jihovýchod, na města Kotelnikov a Elistu a poté na Novorosijsk na břehu Černého moře a vnitrozemský Majkop. V severní Africe dokončuje Rommelova tanková armáda Afrika obsazení Mersa Matruh. Panika začíná i v britském hlavním štábu v Káhiře, kde pálí tisíce tajných dokumentů, zatímco Churchillova vláda nařizuje, že odpor musí být kladen za využití všech dostupných prostředků a s nasazením všech jednotek. Egypt zachráněn před pádem do doby, než přijdou posily. Generál Claude Auchinleck se svým štábem a s velitelem polské 3. karpatské střelecké divize generálem Stanislavem Kopalským radí o situaci. Obsazení Mersa Matruh znamenalo ztrátu více jak 6 000 spojeneckých vojáků, kteří padli do německého zajetí. Pondělí 29. června. Bojová síla německých a italských vojsk přes vítězství u Mersa Matruh poklesla. Zásoby nepřicházejí, ale maršál Rommel, jakkoliv si je vědom vyčerpání svých mužů, touží po vítězství a nařizuje postupovat směrem na El Alamein. Mussolini cestuje do Libie. Jeho letadlo přistává na letišti Castel Benito u Tripolisu, ze kterého chce Duce odjet na frontu a setkat se s maršálem Romem a generálem Ettorem Bastikem. Vůdce fašistů cítí, že vítězství je na dosah a touží vstoupit do historie jako triumfující dobyvatel Káhiry, jak mu slíbil Hitler. Na druhé straně Churchill prochází jednou ze svých nejhorších hodin. Velká Británie utrpěla v poslední době samé neúspěchy. Ztratila Malajsko, Singapur a Barmu, přišla o Tobruk a všechny dosavadní vojenské úspěchy v severní Africe. Ztratila spoustu válečného materiálu a hlavně její ztráty na životech jsou enormní. Počet zabitých, zraněných či zajatých vojáků dosáhl 50 tisíc. Britové se obávají, že Alexandria a Káhira padnou do rukou Rommela. A za těchto neblahých okolností musí Churchill čelit debatě a hlasování v dolní sněmovně. Úterý 30. června 1942. Německý předsunutý oddíl Briel pod velením majora Georga Briela ostřeluje spojenecké pozice u El Alameinu, zatímco Rommelovy hlavní síly jsou ještě 100 kilometrů za ním. Neustálé útoky britských letadel jej nakonec nutí palbu ukončit. Současně se Rommel připravuje na obchvatný manévr, při kterém chce s 90. lehkou a 15. a 21. tankovou divizí proniknout jižně od El Alameinu
přes slaběji bráněné pozice spojenců mezi hřebenem Rubejsat a katarskou proláklinou a dostat se hlavním obranným silám spojenců dozad. Generál Očinlek nařizuje přesun lodí z Alexandrijského přístavu do Haify a Port Saidu a současně nařizuje připravit zničení přístavu v případě dobytí Alexandrie vojsky Osy. Na frontě v jižní části Sovětského svazu vojska Třetí říše a jejich spojenců úspěšně postupují na jihovýchod. Šestá armáda generála Pauluse postupuje k Voroněži. Maršál Timošenko nařizuje svým jednotkám ústup do bezpečnějších obranných pozic. Na Krymském poloostrově po 240 dnech obléhání začínají sovětské jednotky vzhledem k bezprostředně očekávanému obsazení města německými vojsky v evakuaci. Ve válce na moři pokračuje úspěšně německá ponorková ofenziva. Za 6 měsíců poslali německé ponorky na mořské dno 627 spojeneckých lodí, z toho v měsíci červnu 145. V českém znění Alfred Strejček, překlad inženýr Bedřich Brázek, zvuk a režie Ondřej Konvička, produkce Jan Lenděl. Pro Kody Art and Production vyrobil Pegas Film SRO.